zabýváme se matematickou analýzou mechaniky kontinua a termomechaniky. Náš tým se zabývá jak tekutinami, hydromechanikou, tak pevnou fází. A máme zde i kolegy, kteří se zabývají třeba bifurkacemi nebo i numerickou analýzou. Takový jeden z takových fundamentálních výsledků je výsledek ohledně existence stlačitelného proudění vlivem stochastické síly. Další věcí, kterou se zabýváme v těch tekutinách, je i otázka vlastně regularity nebo blow-upu pro nestlačitelný případ, to znamená ten Millenniův problém. Dále jsou to vlastně interakce tekutin a pevných látek. Zde vlastně byla potvrzena takzvaná Žukovského hypotéza. Ty naše matematické modely jsou samozřejmě takové zjednodušení vlastně přírody. Máme daný model, ale má zde určitou aplikaci. Takže aplikace, dejme tomu, proudění krve. Aplikace, dejme tomu, když se dělají bypassy. Problémy jako v medicíně, nebo ty modely popisují třeba znečištění prostředí, nebo obtékání těles. Potom samozřejmě další aplikace je třeba v letectví. Teorie stlačitelných tekutin, dejme tomu ve Francii a u nás. K nám jezdí vlastně ze zahraničí studenti nebo prostě mladí vědci, kteří sem jezdí, aby se učili od nás. Za prvé tady velký potenciál, za druhé máme prostě mezinárodní spojení.